říct, ale my jsme to využili, aby jsme natočili další video. Bude zaměřený na zadek a nohy a hlavně na závěrečný další stretching, který je po každém cvičení důležitý. Ten opravdu neopomíjejte a já doufám, že si to užijete. Před každým cvičením se krátce rozehřejte. Je to důležité, abyste se nezranili, abyste si nenatáhli sval. Je to zkrátka nutné, aby to tělo vnímalo, že se hodinu či víc bude nějakým způsobem hýbat. Dělejte cviky krátce, nesetrvávejte v pozicích, zaskákejte si, zatočte si ramenama, hlavou, rukama. Zkrátka připravte celé tělo na to, že hodinu bude mít co dělat. Protože máme dneska zaměření na zadek a nohy, první cvik je docela dynamický, jsou to výpady do zádu s meziskokem a kolenem nahoru. Vždycky, když je koleno před tělem, tak je výdech, tělo by mělo jít kolmo dolů, snažte se mít pevný nohy i pevný střed. To opakování by mělo být tak 12krát až 16krát, klidně si dejte 20, záleží na vás, ale zachovejte tu kontinuitu toho cviku, pak je to ideální. Dalším cvikem, který je skvělý na nohy, vnitřní stehna, je zanožování, kde jste pořád v podřepu, pokrčená kolena, výdech je vždycky nahoře. Snažte se opravdu pořád držet ten level u těch kolenou, nejít do úplně natažených nohou, ať opravdu ty nohy cítíte, protože pracuje i zadek, i zadní stehna. Dalším cvikem skvělým teď už na zadek a boky je unožování s mírně pokrčenou stojnou nohou a druhá noha pákovitě zpevněná, kmitá nahoru a dolů. Zase opakování je na vás, můžete si dát i časový údaj, třeba 20 až 30 vteřin, anebo 20 až 30 opakování. Záleží na tom, jak a kolik vaše tělo vydrží. Dřepy s meziskokem, obrat o 180 stupňů, to je cvik velmi výživný, dýchejte u něj pravidelně, jděte zadkem na úroveň kolen, zase opakování je na vás. Pozice v prkně, je to velmi těžký cvik, snažte se nohou, která unožuje, mít zpevněnou. Celý střed je zpevněný a pánev by se neměla nějak vybočovat do stran. Je to hodně náročný cvik, samozřejmě tady u toho pracují nohy, ale i břicho, celý střed těla. Nutí to mít to tělo opravdu zpevněné, abyste ten cvik dělali správně. Pravidelně u toho dýchejte a opakování si dejte 12 třeba až 16. cviku posilujeme hýždě,
Měli byste si lehnout na bok tak, aby byla hlava vytažená z ramen, nijak jste se u toho nekrčili, zase tělo je celý zpevněný a kroužky děláte na obě strany. Dejte si tady časový údaj, může to být půl minuta, 40 vteřin, kdy to opravdu ucítíte a mějte nohu, s kterou cvičíte, za úrovní osy těla. Je to pak správně. Snažte se u toho cviku nehýbat se ze strany na stranu, ale opravdu pracovat tak, aby to tělo bylo zpevněné i v břiše. A dbejte na to, abyste opravdu cítili tu bolest zadku, takovou tu správnou svalovou. To znamená tu nohu držet pořád za úrovní osy těla. Tento cvik, starý dobrý angličáky, je velmi komplexní, protože zapojujete v podstatě skoro všechny svalové skupiny, je taky hodně intenzivní, zlepšuje fyzičku a používají ho i v armádě. Samozřejmě má hodně moc obměn, můžete ho dělat i do pánského kliku. Já jsem použila lehčí variantu, kdy si leháte hrudníkem na zem, je to malinko lehčí, ale i tak vám dá hodně do těla. Dejte si jich třeba 12 a 16 a uvidíte, jaká je to makačka. Tohoto cviku je výchozí pozice takzvaný stoleček, kdy se snažíte pánev s nataženou jednou nohou dostat co nejvýš, protože v tom bodě nejvýš to právě zabírá a zabírá nám hamstring a hýždě. Samozřejmě posilujete i ruce, tricepsy, dýchejte u toho pravidelně, dejte si tolik opakování, abyste to opravdu cítili, takže 12 až 16 ideál. Na závěr cvičení si vždycky dejte stretching, věnujte mu 10, 15, klidně 20 minut. Je velmi důležitý na správnou regeneraci svalů a na to, aby ten sval potom správně fungoval. Jestliže jsme dneska cvičili nohy a zadek, důležitý je si protáhnout například u tohohle cviku bedro, kyčlo, stehení. Zůstávejte v těch pozicích docela dlouho, klidně půl minutu, minutu. Já samozřejmě tady jsem ty intervaly zkrátila. Nicméně půl minuta až minuta byste měli každý té straně věnovat. Je to o tom, aby si ten sval vůbec zvyknul na to protažení, aby to nebylo jak pružinka, že ho tam pošlu jenom na pár vteřin a pak z toho zase hned vystoupím. V této pozici takzvaného holuba tady si protahujeme zadní stranu stehen, zadek, vlastně i stehno částečně. Pokrčenou nohu pod sebe si dejte tak, abyste pánví hezky rovně zalehli, abyste neotvírali jeden nebo druhý bok. Prodýchejte, zase zůstaňte v ní dlouho, vnímejte tu svalovou bolest, to napětí, posílejte tam nádech, výdech a poté si druhou nohou přitáhněte patu k zadku, kdy protahujete u té nohy vlastně stehno velmi intenzivně. Zase prodýchejte ho, tak chvíli tam vydržte. To samé potom na druhou stranu, neošiťte ani jednu, ani druhou stranu, snažte se v obou zůstávat stejnou dobu.
pozici, kdy máte nohy do stran, fajfky nahoru, nohy držíte zpevněný. Tady si protahujeme vnitřní stranu stehen i dráhu jater z ajurvédy. Mějte tendenci tady zachovat záda rovný, to znamená překlápět pánev, abyste neměli záda vyboulený. To potom si hodně namáháte bederku. Dále pak můžete zkoušet různě protáhnout si s nohou založenou celou zadní stranu nohou, u té natažený. Zase mějte tendenci břicho přitahovat ke stehnům, lopatky dávat k sobě, nikoli hrbit záda. Dejte si 5 až 8 nádechů a prodýchnutí. Tak to samý i na druhou stranu. Pak si dejte nohy sounož, krásně se srovnejte. Fajfky udělejte zase a prodýchejte. Zůstaňte půl až minutu, ideální. Další protahovací cvik, ideální na zadní stranu nohou, je takzvaná pyramida. Zpevněte si obě nohy, aby vám šly hezky za sebou ten střed, aby tam té osy byl znát. Prodlužte záda, snažte se mít po celou dobu záda narovnaná, lopatky dávejte k sobě. Když nedosáhnete na zem, dejte si ruce klidně na holeň. Není to o tom si tady dokazovat, kam až to urvu daleko. Je to spíš o tom, abyste to dělali správně, abyste zavírali pánev, aby byla hezky rovně, abyste cítili opravdu intenzivní protažení obou nohou. Já doufám, že při tomto cvičení se docela zapotíte, dáte si do těla a že opravdu za ty 2 dny svoje nohy a zadek ucítíte. Každopádně ráda sama cvičím venku, cvičte teď taky, protože na to počasí je, příroda je krásná, všechno je zelený, tak si to užívejte a sport má být hlavně zábava, sice trošku bolí, ale potom ty pocity a ty benefity, co člověk sbírá, těch je strašně moc. Tak zase příště.